Dildová past. Počkejte, jaká je. Najdi východ dildo. Jo, tam chodí do kola. A to nepobudí, to je hodně peněz. No, už si asi na začátku. Dildo, pojď sem. Dildo, pojď sem. Dildo, čekaj si. Ej, to dát na YouTube, tak je to nejsledovější video roku. Máme ochránce tím, že ještě to nejlepší. Běž, Dino, běž. Jste tam mám moc široký. Jsem to dobře zvířit, co tam bude. Kuba má kvalitní zvuky. Kuba má kvalitní zvuky. Ty si ho mohla nechat tady. A teď Kača. Kačo, běžteš dovnitř.